Ahoj, děkuji, že jste přišli. Já jsem Martin, jak už bylo řečeno, a dneska bych si chtěl s váma popovídat o DevOpsu a co to vlastně je. Já vždycky, když jsem někde něco přednášel, tak to většinou byl nějaký technický obsah, něco někde nasazujeme, něco někde zprovozňujeme a tentokrát to bude trošku jiné, bude to takový průlet tím, co ta věc vlastně je a o tom, že žádný DevOps tak vlastně neexistuje a jak to celé děláme a co nás tam trápí. Bude to takový trošku hate možná v některých částech, ale zloba je silná emoce, se kterou se umíme všichni asociovat, takže to by mohlo zanechat nějakou stopu. Takže, když jsem to připravoval, tak jsem si připravoval přesně takhle, jakože všechno je špatně. Nic nemá smysl, jsem starý, neschopnej, pamatuju děrované štítky a vlastně tomu vůbec nerozumím. Takže pokud dneska mi řeknete, jo, máš trošku pravdu, to bude super, a když mi řeknete, hele, jsi úplně mimo, tak to bude taky super, jo? Tak mi se to nebojte říct, protože já se potřebuju sám sebe validovat, jestli jsem nebo nejsem ještě někde relevantní. Máme 11:30, čeká nás oběd, s těmi myšlenkama asi možná úplně jinde, tak abych vás probral, tak co jiného bychom mohli udělat než dějepis, malý historický výlet, co to ten DevOps vlastně je, proč vzniknul, kde se to vzalo. Totiž kdysi dávno jsme měli docela problém v tom našem IT odvětví. Měli jsme dvě skupiny lidí, měli jsme ty vývojáře, ty dev, a měli jsme ty lidi, co pak tu srandu provozovali, to byli ti ops. A ti lidi se neměli rádi, tak nějak se nespolupracovali, každý měl na tu druhou skupinu velice vyhraněný názor, jak ti ostatní jsou určitě strašně blbci. My jsme ti machři, co to vyvíjejí, a to jsou ti trobové, co to neumí provozovat, a naopak. No a to nebylo úplně dobrý, protože ten vývoj, jak všichni víme, je docela drahá sranda. A aby to bylo efektivní, rentabilní, aby to vydělalo nějaké peníze, aby to celé fungovalo, tak by bylo fakt super, kdyby ty dvě skupiny lidí spolupracovali. To by bylo úplně nejlepší. Takže se s tím něco začalo dělat. Máme tady vývojáře, nebo tady máme ty obsíky, to byli ti lidi schovaní ve sklepě, ve tmě, vousatí, ozáření monitorem, chovající se povýšeně ke všem ostatním. A měli jsme tam ty vývojáře, kteří nabušili ten svůj kód a tu svoji osmičku, medžli a jdu domů, starej se, kámo. Tak to byly ty dvě skupiny lidí, kteří spolu nefungovali. A někdo si řekl, to není dobrý, to prostě takhle nemůže fungovat. Stalo se to někdy kolem roku 2000. Byla taková krásná přednáška, rok 2009, od Flickru. Pamatujete to Flickr? To byl takový hosting na fotky. No a oni měli v tom roce 2009 přednášku o tom, jak dělají deploye 10krát denně. Protože ti dev a ti ops spolupracovali. Dělali spolu na té věci. Úžasná věc. 10 deployů denně. Kdo děláte 10 deployů denně dneska ve své firmě? Jeden. Takže o jeden víc, než jsem se ptal posledně na jiné akci. Děláte jeden denně. Jeden měsíčně. No, dál se ptát nebudu, protože už je to špatný, jako. Je to špatný. Takže to máme rok 2009, dneska je rok 2024 a i když měli dobrý záměr, tak to úplně neklaplo. A neděje se to, což je strašná škoda, protože ten kód někdo vyvinul, někdo ho na něm pracoval, byla kolem toho nějaká mašinérie a ty tam někde sedí v Gitu a čeká. Čeká, až se sejde s dalšíma 50 changema a pak to vybuchne hromadně po tom měsíci. No, nedobrý. Samotný termín DevOps pak vznikl kolem roku 2010. Byla nějaká zase konference v Gentu, kde se ti lidi podobně smýšlející sešli a řekli si, OK, budeme dělat DevOps, protože DevOps znamená, že se budeme bavit spolu a bude to super, bude to lepší. No a co se s tím teda stalo? Dopadlo to dobře? Ta myšlenka byla ničit... Někdo mě osvětlil, děkuju, tak to lepší. Myšlenka byla jako zničit sila, jakože ops jsou jedno silo a dev jsou jedno silo a ti se nebaví, takže jako nebudeme mít sila a budeme spolupracovat. To byl ten záměr. Budeme se mít rádi, bude to fungovat. Tak vznikl DevOps Engineer. Z nějakého důvodu. Nestačil ops, nestačil dev, trh a HR trh a IT trh a vlastně nevím proč se to stalo, ale vznikl člověk, který si měl dát na to CVčka DevOps Engineer. Takže všichni ty obsíci šli na LinkedIn, smazali si admin, napsali DevOps Engineer, dostali k tomu hromadu navíc práce, hotovo. No, úplně to neklaplo. Úplně to neklaplo.
Krom toho DevOps inženýra se vylíhlo spousta dalších pozic. Google popsal ve své knížce, jak oni dělají operations, říkají tomu SRE, Site Reliability Engineering. To je jejich způsob dělání práce, je to určitě dobrý, ten člověk je víc programátor, je blíž tomu kódu v produkci, umí ho provozovat, umí ho opravovat, je to takový jako nad samec DevOpsák. Ale to se úplně nechytlo. Já si myslím, že jsem byl na všech pohovorech SRE v Česku, co kdy byl inzerát, a ani jedno z toho nebylo SRE. To, jak to SRE chápe Google, to je jedna věc, ale my nejsme Google, nikdo, my ty věci musíme provozovat jinak. To, že si řekneme, budeme to dělat jako Google, to není dobrý nápad. Vznikl Cloud Engineer, to je možná validní, možná máte AWS, možná máte víc týmů, někteří jsou víc DevOpsáci, někteří jsou víc Cloud Engineeri, možná máte staré dobré sysadminy, které dělají úplně všechno, možná máte DevSecOps inženýry, protože někdo si řekl, hele, děláme to hezky, ale možná by to mohlo být bezpečné. Pokud máte cloud, tak a možná řešíte FinOps, protože překvápko je to drahý jako prase. Platform inženýry možná máte, protože ty platformy jsou šíleně obrovské a ten vývojář tam sedí zděšený a neví, co s tím má dělat. Tak mu možná bastlíte nějaký nástroj, aby dokázal přežít. No a možná máte nějaké infrastructure inženýry, kteří tam pobíhají a řeší nějaké výzlové věci. Problém je, že to všechno je úplně validní, je to v pořádku, ale pokud jste tak velcí, že potřebujete ten tým těch lidí takhle jako fragmentovat, tak je tam pak strašně jako fuška jim říct, tohle je tvoje hřiště a tohle je tvoje hřiště a ty děláš tohle. A když to uděláte blbě, tak tam je nějaké limbo, kdy každý říká, to není moje zodpovědnost, to dělá tenhle inženýr. Jo? A může být průser, nemusí, záleží. Není to špatně, ale je to fuška. Co dělá DevOpsák? Spravujeme všechny ty systémy, obvykle je to potřeba nasadit, monitorovat, mělo by to být vysoce dostupné, jsme na on-callu většinou, reagujeme na výpadky, automatizujeme to, popisujeme to kódem, mimochodem to je velké dobro, podporujeme vývoj, protože dost často je potřeba nějaká konzultace, že jo, občas ten vývojář úplně netuší, jak ta shell mostroj funguje, takže pomáháme, konzultujeme, někdy kodujeme, protože když je problém, tak Bash to vždycky spraví. A určitě ne v neposlední řadě řešíme bezpečnost. Kdo to je ten DevOpsák? Podle mě by tam měl být Linuxový základ. To je prostě úplně společný jmenovatel úplně všeho. Ten člověk by se toho neměl bát, měl by mít ten přístup, jakože, hele, nikdo jiný tu není, kdo to udělá, tak bohužel asi budu muset já. Problémy nejde úplně jako vysedět, že se to zmizne samo, to ne, to se musí řešit. Dost dobrý je umět sítě, protože nepingá to je sice hezký, ale je potřeba zjistit proč a opravit to. Kodování, skriptování, programování, cokoliv pomáhá extrémně. Když jste schopni něco naskriptovat, super. Když jste schopni porozumět tomu kódu, co ty vývojáři jako tlačí ven, úplně perfektní, protože ten průser odhalíte sami. Proaktivní, čím víc toho pořešíte dneska, tím méně vás toho probudí zítra v noci. Odolnost stresu a takový ty T-shaped skills, kdy ten člověk má jako 1, 2 specializace do hloubky a hodně do štířky, jako víc povrchně, to se velmi hodí. Kde se berou? To by mě strašně zajímalo. Bavil jsem se tu dneska se studenty, moc se to prý neučí. Možná si občas nějaký backendák řekne, hele, mám sklony k sebepoškozování? Mám. Budu DevOpsák. Ale kde se jako berou, nevím, ta šíře těch věcí, co tam jako je, těch toolů a klastrů a šíleností, které jsme si z nějakého důvodu navymýšleli, je fakt jako velká. Tak je těžké se do toho dostat jinak než prostě praxí a nevím, docela mě to zajímalo. Mimochodem, kolik to mám DevOpsáků? Jako je? Jo, takže vymýšlet si nemůžu. Dobře. Kdo by chtěl být DevOpsák? Mám tu někoho takového? Já nehajuju teď, jo, žádný Kdo máte ve firmě DevOpsáky? Tyjo! Pecka. Máte je rádi? Mějte je rádi. No, tak jak to celý dopadlo? Nedopadlo to dobře. Sila jsou zpátky. Protože máme tady DevOps team. To je silo. Nemáme tady ty vývojáře operations dohromady. Máme tady zase skupinu lidí, která jako má nějaký gatekeeping kolem nějaké svoje věci a něco chcete, tak pošli issue, ježišmarja. No, prostě sila jsou zpátky. Nepovedlo se to. Bohužel. Ale jako snaha tam je. Minimálně je to nějaký posun. Možná ne úplně jako správným směrem, ale určitě tam nějaký posun, protože tak trochu říkáme těm vývojářům, nebo je takový jako jedna z možností, jak to celé udělat je, že ty vývojáři trošku ty obsaženy jako budou taky dělat, že jo.
you build it, you run it, to je úplně perfektní. Když už to vyvíjíš, tak hele, bylo by fakt super, kdybys to uměl provozovat minimálně na nějaké základní úrovni. Protože v tom DevOpsu je jako problém s tím, jak tu práci manažujeme. My tam můžeme mít úplně krásně naplánované, co chceme, ale když jako půlku dne člověk řeší jako problémy a nějaký firefighting, tak veškerá jako nějaká koncepční snaha o to něco plánovaně pracovat je jako fakt těžká. V Zonky jsem měl strašně dobrou zkušenost, tam jsme na to měli dedikovaného člověka, každý týden se to rotovalo. Já jsem si nemohl vzpomenout, jak jsme tomu říkali. Byl to Engineer of the Day, to jsem si vzpomněl. Na minulé přednášce jsem ho přeměnoval na chudáka. Tak měli jsme chudáka, který každý týden byl chudák a to byl ten, co schytával ten firefighting. To je ty jako neplánované problémy každý den, tak tomu se ten týden ten člověk věnoval a zbytek týmu mohl pracovat na tom, co je v backlogu. Takže jsme byli schopni takových frajeřin, jako třeba mít něco, co vypadalo jako sprint, a byli jsme schopni ho třeba i dokončit a tak. Bylo to úplně parádní. Ale za cenu chudáka. Musíte mít chudáka. No, o tom mluvím. You build it, you run it. To je strašně dobrý, ale musí se trefit ta míra. Protože kdo by to řekl, když na toho vývojáře, který je strašně šťastný Java developer, nasypete Kubernetes a AWS a tahle vrstva a tamta vrstva a GitOps a CI/CD a tohle, tak oni nejsou šťastní. Nejsou. Oni chtějí dělat Javu. Oni nechcou tak řešit nějaké Kubernetes, to vůbec nikoho nezajímá. Jo? Takže jako trefit tu míru je strašný problém. Tohle je ten problém. Vrstvy. To, co my děláme, má strašně moc vrstev, jako cibule. Když lopete cibuli, takže to je jedna za druhou, tak to je to stejné u nás. A u nás se taky brečí, když se ty vrstvy loupají. Tak to je ten problém. Tak a teď je moje oblíbená část přednášky, teď bude šílená analogie na jedno odvětví, na zdravotnictví. A já vám slibuju, že tam bude pointa, nebo já se o ní aspoň budu snažit strašně moc. Vydržte to, bude to dlouhý. Já poslouchám podcasty, hodně podcastů. A jeden můj nejoblíbenější podcast se jmenuje Urgentáci. Je to o 2 slovenských doktorech, kteří pracují na urgentním příjmu na Slovensku nemocnici a v každém tom dílem podcastu každý týden vyprávějí o tom, co dělali. Jaký tam měli pacienty, co jim bylo, jak to řešili. A je to takové odborné ale je to i tak, že to vysvětlují, že když něco řeknou, nějaký pojem zdravotnický, tak oni ho i vysvětlí. Takže i Trouba jako já tomu rozumí. No a jak jsem mi tak poslouchal, tak mi tam jako vylezly takové nějaké analogie. Že ten urgentní příjem je hodně podobný tomu našemu operation, co děláme. Takže když si vezmete to lidské tělo, tak to je plný mikroservis. Jo? Nejsme na tom úplně dobře s tím highly available, to není dobrý. Nejde to restartovat, to eliminuje jako půlku jako mojí pracovní náplně. Ale každopádně jsme doktor na urgentu, máme 2 ráno, přijde sanitka, je tam nemocný člověk, je mu strašně blbě, má teplotu, je bledý, bolí ho na hrudníku, všechno to tu píšu, máte na slide. Chvilku byl mimo, má 60 let, nestará se o sebe, na preventivky nechodí, neřeší svoje zdravotní problémy, volí komunisty, úplně špatný, úplně špatný. A ten doktor nad ním sedí a tohle všechno se dá dozví, odebere anamnézu, stojí nad ním a má mu pomoct. A ten doktor na tom urgentu je neskutečný frajer, protože on tady s tím jako s tou troškou informací vykouzlí diagnózu. On mu poradí, on mu pomůže, on ho jako stabilizuje. To je prostě full stack doktor, to je úplně neuvěřitelné. Jo? On to prostě zvládne. Takže kde jsou ty analogie? Jo? Odebrání anamnézy. To je ten doktor, jak vás vyspovídá, jak se jmenujete, jak se staří, ty komunisty a to všechno. To jsou u nás logy, že jo? Ty aplikace si taky jako nám řeknou, jak jim je a co zrovna dělají. Takže to máme jednu jako podobnost. Pak tomu pacientu vezmou vzorky, vezmou mu krev, to je úplně zásadní, protože bez té analýzy té krve a co toho člověka trápí, tak s tím člověkem nic moc neuděláte, kromě jako obyčejného hádání, což taky děláme někdy. Takže ta krev a ta laboratoř, to jsou naše metriky. Máme další podobnost. No pak se na to koukne a ten doktor má nějaké zkušenosti, má nějaký čuch, to my taky máme ten čuch, protože když se začne sypat, tak jako trošku člověk tuší, že jo, kde se to láme. Ten doktor má taky jako svoji spoustu zkušeností, má spoustu fuck-upů, má svůj hřbitov, stejně jako my. Takže to je to, čemu my říkáme root cause analysis, to my jako analyzujeme, co se teda podělalo.
No a pak se léčí. Ten doktor musí vymyslet, co s ním, co mu je. Když se trefí a nasadí správnou léčbu, člověkovi je lépe, nebo je stabilizovaný. To je ten náš fix, workaround. My se snažíme tu věc dostat do funkčního stavu. Nemusí to být ten nejlepší workaround na světě, nemusí to být ani fix, jenom ať to funguje. Ať ti lidi, co tam klikají a jsou naštvaní, tak ať jim to funguje. O to jde. I na tom urgentu. On nemusí vylečit jako do 100%. On musí jenom žít, ten pacient. To úplně stačí. No a když je špatně, tak ho ten doktor pošle na vyšší pracoviště. Protože na tom urgentu úplně jako neodoperujou díru v hlavě nebo bodnutí do zad, to úplně nedají. Jenom zajistí, ať jako žije a šup s ním dál. To taky máme. Milí backendáku, je to bug, teď je to tvoje. Nebo frontendáku, nebo databázisto, jo? Už je dobře. Už jsme to našli, není to naše, pošleme to dál. Takové to No a když všechno dobře dopadne, pacient žije, uzdravuje se, nemá ztrátu kvality života, to je dost důležitý. A u nás to je zelená grafana, zelený alert manager, pager do ty nevolá, z 5:30 ráno jdeme spinkat. Tak, no a o tom jsem mluvil, jak moc DevOps teda ten developer má být, protože když to bude moc, tak budou nešťastní, když to bude málo, tak DevOps bude přetížené neustále. Jak moc? Nevím. Nechám si poradit. Trošku jo, aspoň trošku prosím. No, tak tím chci jenom říct, developři, nebojte se toho, je to sranda, je to strašně dobrý odvětví, celý ten DevOps a to, jak ty věci běží, nebojte se toho. Jsem to měl možná dát jako první slide, že jo, než jsem ty lidi vystrašil. No, takže to byla moje litanie na to, co to je DevOps. A teď tady mám ještě jedno takové téma, které bych chtěl probrat, a to je, jak ten DevOps teda děláme. A pokud vás neodradil urgent, tak teď vás odradím jako definitivně. Protože bych rád mluvil o tom, s čím se dennodenně potýkáme při té DevOps práci. Já když něco vyvíjím, tak jsem docela šťastný člověk, protože to je krásná práce. Já tam mám IDčko, jo, jako když škrtnu ChatGPT, tak už dřív jako stačilo si pustit ideu, nasypat kolem tabu jako zrní a postavit tam slepici. A jako, byl by z toho program. Tabulátor, tap, on to ten kód napíše. Je fakt krásná práce, kontroluje mi to syntaxy, typy, všechny ty lintery a formátování, krásně to funguje, můžu to debugovat, tam testy, můžu se spolehnout jako na desítky let staré srandy, jako jsou návrhové vzory. Když dělám něco v Javě, co si jako vyberu? No jasně, že Spring, protože co jiného. Když to programuju a něco udělám blbě, tak většinou mě seřve hned to idečko, že to mám blbě. Jo? To okamžitě vím, že něco dělám blbě. A v DevOps máme tohle. Kdo to nezná, tak někde v nějaký moment vašeho života jste učinili správné rozhodnutí. Kdo to nezná, vysvětlím, tohle je YAML, i když by to člověk neřekl. Je to kus YAMLu z nějakého Helm chartu. Helm chart to je taková jednotka, hromada YAMLů, které my nasazujeme na Kubernety pomocí nástroje, které se jmenuje Helm. Když chcete Redis, tak si najdete Helm chart pro Redis, napíšete Helm install a enter a on se to nasadí. No a tohle je ten bordel, který to jako vyrobí. Jo? Tohle je YAML a v něm jsou šablonovací značky, to je Jinja z Pythonu, pokud si pamatuju správně. No, tak tohle, to všechno, jak mají ty vývojáři krásný život, tak to tu není, nic toho. Jaký YAML z toho vyleze, to nevíte, dokud to neskusíte. Protože takovýchhle YAMLů, a ještě horší, jsou tam třeba jako desítky a jako držet kontext s tím, co z toho ten YAML, co z toho ten Helm jako nakonec vyplivne, to jako zavaří hlavu. Takže to je humus, to je strašné a s tím pracujeme. Ono ten YAML obecně je úplně všude z nějakého důvodu, se někdo rozhodl, že YAML bude ta správná věc, jak ty kilometrové abstrakce, tu cibuli, které se brečí, popsat. Takže vypíšete YAML bez toho schématu, bez těch typů, úplně bez ničeho, pak to pošlete ven do těch Kubernetů a doufáte, že ten YAML nebo ten JSON prostě se napasuje na ty goučkové struktury a celé to nějak propadne tím bordelem až na správné místo a bude to fungovat. To strašné, nevím, proč si to děláme, ale o těch touhách k sebepoškozování už jsem před chvíličkou mluvil. Jde to líp.
existují nástroje, jak ten YAML generovat. Prosím, nepište ty YAMLy ručně, vyberte si něco krásného, čím je budete generovat. Třeba Q, což je krásná věc. Je to trošku jako těžší se naučit, ale všechno se dá, všechno je lepší než YAML. Nebo si vemte Pulumi a nějaký jazyk, vyšší jazyk, který má typy, třeba Java nebo to jedno, cokoliv, co má typy a ty YAMLy generujte. Kašlete na to, že mastit ručně je to strašné, budete se mít líp, nebudu vám šednout vlasy, bude to všechno moc pěkné. To Q je můj oblíbenec, fakt se mi to dobře používá, nechci to probírat do detailu, chci jenom dát tip, že to existuje a další nástroje existují a možná by vám to mohlo vylepšit život. Mám poslední 4 minuty. GitOps je parádní věc, která se stala. Žádný manuální bušení do klávesnice u každého uživatele DevOpsíka, ne. Co je pravda, to je v GitOps, to je v repu a nějaká GitOps mašinérie se stará o to, aby to promítla někde na ten Kubernetes cluster. Jděte do toho, pokud to ještě neděláte. Kubernetes. Já o něm vlastně moc nechci mluvit. Kdo má rád Kubernetes? Kdo ho má upřímně rád? Jo? Ne, je to hydra, podle mě je to úplně šílený. Já jsem měl sny o tom, že Kubernetes je to, co nechci vidět, že bych chtěl jako něco, co to nad tím něco postaví, něco hezkého, jo? Že to vezme to APIčko Kubernetu a bude nad tím nějaký nástroj a já tomu nástroji řeknu, tohle to mi nasaď, hotovo. Ne, podle mě to nejde. Vývojáři znají tight coupling a tady tyhle ty pojmy. To APIčko je tak jako špatně, že ať nad tím postavíte cokoliv, vždycky to bude smrdět jako Kubernetes. Vždycky. Je to komplikovaný, strašně podle mě, ale vybrali jsme si to. Co bych chtěl spíš zmínit Docker. Docker je to s námi 10 let, ale Docker je podle mě pecka, která tady přišla a která změnila strašně moc věcí. Protože my ty všechny věci budujeme furt znova. Každý projekt, jestli jste jich prošli víc, tak je to furt to stejně. To je nějaká krudovina, má to nějaké VPCčko na AWS, má to databáze. Furt to budujeme znova, nemáme žádnou standardizaci, v ničem prakticky. Furt to mastíme od nuly a ten Docker, to je taková jako společná jednotka konečně, že jo? Jak jsme fungovali bez Dockeru předtím? Jak jste si disk nastavovali vývojářské prostředí? No, na Linuxu jste měli nějaký balíčkovací systém a nainstalovali jste si Apache nějaké verze. Všichni to měli jinak samozřejmě. Bordelek. No, bordel. A ještě dřív, pamatujete jako kompilování jako ze zdrojáku? Teďka configure, make install. Teď jste neměli internet, takže to udělal nějaký error, že jo, co s tím mám dělat. Tak jste si na abclinuxu.cz po 6. hodině, protože Telekom, tam šli si do diskuzí, napsali jste, mi to nefunguje. Druhý den jste tam šli znovu a tam bylo 10 komentářů RTFM. Tak po týdnu jsem vám tam jen napsal, hele, chybí ti tahle závislost, to musíš jo stáhnout. Aha, tak stáhnout znovu, další error a takhle do zblbnutí. Dneska Docker Pool, hotovo. Krásná věc. A navíc, on ten Docker vzal to, co už je v Linuxu, ty technologie už tam dávno byly, ale tak bizarním způsobem, že to nikdo nepoužíval, dali tomu krásný UX, krásný UI a všichni to používají a všichni jsou šťastní. Docker je podle mě největší pecka za poslední 10 let, rozhodně. Ty YAMLy a všechny ty šílenosti jdou dělat líp. Je tady ten projekt, System Initiative, koukněte na to. Je to pokus o jako novou verzi DevOps Toolingu. Je to kupodivu grafické, to je velké překvápko a může se vám to zdát divný, ale funguje to. Fakt to zkuste. Nedávno to vylezlo z nějakého closed source, to je prostě použitelná služba, public, mají docela slušný free tier. A já v tom teď něco bastlím v práci a asi jsem šťastný, no, tak zkuste to. Minuta. Cloud on-prem. Asi není čas tomu rozpitvávat, jenom zauvažujte, jestli ten cloud je vždycky úplně jako nutný, jo. Je to drahé, je to drahé. Ty vlastní servery mají něco do sebe. Doteď byla taková ta mánie, všechno do cloudu, tak teď jsme v té části sinusoidy, kdy si lidi říkají, hele, možná všechno úplně ne. No, jsem na konci. ChatGPT říká, že tohle je šťastný DevOpsák. Možná to znělo depresivně, ale je tam jedna důležitá věc a to je závislost na endorfinu, protože když máte ten problém, tak je to jako špatný, většinou je jako ráno a chcete spát, ale je to špatný, a pak to vyřešíte a dostanete tu pecku těch endorfinů. Jo, to tam je. Proto to děláme. ChatGPT mi vygeneroval písničku o DevOpsu, jmenuje se Code and Flames, je to boží. Jiná LLMka to zhudebnila, tak to je jen taková blbost nakonec. A to je všechno. Děkuju.
Zdravím. Já umím všechno, co tam říká, za čím souhlasím. Můžu si popovídat, ale potřebuji pomoct. Já mám furt na tom LinkedInu ten DevOps inženýr, co tam teda mám napsat. Jo, otázka je, že na LinkedInu máme ty pozice DevOps inženýr. Já tam mám DevOps inženýr lomeno SRE, ještě. Jsem chtěl jako vylepšit. Ne, není, já na to nadávám, protože mi to nedává smysl, ale ten trh se takhle nastavil, takhle to prostě je. Když tam dáš něco jiného, tak ti nebudou chodit ty nabídky, takže blbý. Ale jo, je to prostě používaný termín. To, že se úplně nepovedlo implementovat to, co ten dev a ops hnutí před těmi 10 lety chtělo udělat, to se nepovedlo, ale je o 10 let později, co 10? 14 let později a jsme jinde a řešíme jiné věci, takže v tento moment naprosto v pořádku. Máme ještě dotazy? Někdo? Tak kam se dostaneme, když bychom naskenovali to QR? Kam se dostanete, když naskenujete QR? Pokud... Ono už nefunguje. Mně přišel nějaký mail, že vypršelo. Takže nikam je odpověď, ale původní záměr byl na tu prezentaci. Jak to uděláme? Můžeme se po skončení domluvit, takže to si jako vyměníme. Martin Stiborský, na Twitteru jsem lomeno Stiby, tak tam napsat, kdyby byla fakt taková poptávka po té prezentaci. Jakože si nefandím, že jo, ale kdyby, tak nějak to jde udělat. Super. Máme ještě dotazy? Já se ještě přisadím, když je Kubernetes složitý, proč ne Nomad? To je otázka, no. Rainet, že jo? Proč ne Nomad? Otázka je, proč ne Nomad? Protože byl hype, protože Kubernetes hype, všichni to dělali a my se rádi identifikujeme s ostatníma, takže nechceme být jiní, tak to děláme všichni stejně. Tak, děkujeme za přednášku. Uvidíme se potom po obědě.